Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a zašel Let's Play za ještě. Padá to, že se ještě po Skavenech budeme muset vypořádat i s bestiema, který tady jako jen tak náhodně zrovna se objevili. Z ničeho nic, jako proč ne, jo? Tak mu tam přihodíme ještě bestie. Jsme na tom. Odklikl jsem kolo, nebo jsem neodklikl kolo? Odklikl. No tak můžeme zautočit rovnou. Bude easy peasy. Bude rychlý na to. Jo. Tak, to nemá cenu bojovat tohle z toho. Dáme automaticky. Rozhodné vítězství. Ještě si to schytali trošku. Ale tak je to naše pěchota. 14% doplnění, to je prostě krásný, to nám umožní okamžitě zase jít do boje. On je naživu, takže to se nám teďka bude docela hodit, ale my ho asi úplně nedoženeme, co? Doženeme ho úplně v klidu, to je super! No, ale co mu dáme? Útok zblízka pro ještěry, síla zbraně, tohle tak prostě, jo, on má útok zblízka pro ještěry, síla zbraně pro skinky. Skaveni mají. Ne, co to bylo? To si pletu s Norskou, tam byli marodéři. Útok proti velkým. Plus, že jo? Plus síla zbraně nebo plus útok zblízka proti velkým. To je úžasný, jako. Zase jsou taky skvělý. Jo, rychlost prostě pro jízdu. Útok zblízka pro kroxy. Já nevím, mně přijdou teda osobně zatím. Mám za ně nahráno nejvíc 20 kol teda, jo, ale i tak mi přijdou ještěři docela OP. Ať už teda, když jsem bojoval proti ním, nebo když jsem bojoval za ně. No, dáme hrdýho válečníka, podpoříme naši pěchotu ještěrů. Tady ho dorazíme, nebudeme doplňovat a vezmeme si zkušenosti. Tak, Krokgar, fyzická odolnost, zničení kmene, super, má další. Level, paráda, dáme si proskinky, dobrý, já rád vždycky vylepšuju takhle tu armádu ze začátku. Tak, jo, my bychom mohli ale spíš jít sem, co? Helejte se. Nebo dorazíme ještě tohohle šmejda, on tady má pak další sídlo. Co diplomacie? Tohle přesouvání kamery je absolutně zbytečný a nechápu, proč to tam vůbec dávali. Nesmyslný. Tlakua. Já jsem, jak jsem to hrál sám, tak jsem se spojil s Tlakuou, myslím, že. Tím získáte celý tohle obrovský území. Jenže problém je, že tady jsou upíří hrabata, se kterými je člověk ve válce a oni mají docela velkou armádu a to je takový území jako obrovský. Takže vy potřebujete taky takovou celkem velkou armádu, abyste vůbec to území mohli nějakým způsobem bránit efektivně. Já si říkám, to je tady škoda, že ta diplomacie ještě není trošku jako vylepšená v tom smyslu, že že tady je třeba, že by tam mohlo být hláška typu dejte mi sídlo, chci sídlo, jo, chci sídlo, zaplatím vám tolik a tolik, dejte mi ho. To by nebylo špatný. Co přístup? Chcete, jo? Co oreončtí lučišníci? Nic, Hosos, Ate Loren. Přístup pro vojenské jednotky. Díky, jestli si přejeme? No my si přejeme. Ne, už si nepřejeme. Díky, tak, co tady ještě? Skink. Zkusíme. Vydávaj dobrý zvuky. Ach jo. Tak, jo. Super. No já asi zajedu sem, zaberu prokletou džungli, zaberu tohle z toho. Nazdar. My máme docela dost peněz. Budeme chtít armádu novou, druhou. Se stahuje, což mě docela vyhovuje. Jak je na tom hadí pobřeží? Díky. Vyzkoumej technologii. Díky. Tak.
Hele, já to vezmu normálně asi po moři, ono to je úplně asi, ono to vyjde úplně na stejno, jestli to vezmu po moři nebo po souši. Dobře. A to vezmu takhle. Prohledáme rozvaliny. Tam najdeme určitě město, jasně. Mordkin, co vy máte? Tahle mechanika s tím prohledáváním měst je super, to se mi líbí, to je povedený. Tak, co pak ti dáme? Výzvědy. Ukrás technologii. By mě zajímalo, co to je úplně. Uděláme z něho agenta, nebo co on je zač? Může jezdit na Stegadonovi, ty kráso. Uranův hrom, to je další blesk, to už je třetí frakce, druhá frakce. Protože jsem hrál vlastně jenom za ně a za Skaveny. A ještě někdo tam má blesk, ještě nějaký. Nebo to je možná tohle. Hrom. No, nevím jak hrom, teda spíš blesk, ale dobře. Ale vezmeme si, že zraní cíl, tak. Chrám Lebek. Tam by to chtělo trošku vylepšit tu poslušnost. Ještěrky jsou nějaký neposlušný. Růst zvedneme za 1600. Že by. A vyzkoumáme technologii. Desíčka ještě. Štěrů, výborně. Můžeme dělat obřad. Co můžeme dělat za obřad? Zkušenosti získané jednotkou za kolo. To je 5 kol, to je hezký. Zkušenosti jednotky pro všechny nově naverbované, to není špatný. Příjmy z kořistí pobytev, to není špatný. Kapcem. Jo, ale to je vždycky super, že to se hodí třeba před bitvou. Jo, získáte kořist. A po bitvě třeba vám zemřou nějaké jednotky, tak naverbujete nový a máte, nebo pospojete a naverbujete nový regimenty, že jo, a máte zkušený jednotky. No ale vzpomenu si taky na ty obřady, to jako úplně není moje parketa si na tyhle ty věci pamatovat a vzpomenout si, když je potřeba. Je škoda. Tak. The population of your province grows, my lord. Díky. A jde postavit následující počet znížovaných budov jedna posvátný zikurat. Dostaneme prastaré desíčky. Paráda. Chceme postavit zikurat. Hledá se zikurat. Zikurat. To bude úplně poslední věc, kterou objevím. Zikurat prastarých, nebo co to bylo? Se jo, co? Kde jsou úkoly? Posvátný zikurat. Na to můžu kliknout, ne? Já na to chci kliknout, aby mi to ukázalo. Počkej, jo, to je tohle. Sakra. Jo, akorát já potřebuji přebytek. 5 kol. Není dobrý. V Hadím pobřeží, co postavíme v Hadím pobřeží? Hadí pobřeží by uvítalo možná nějakou obranu, ale já jsem chtěl vlastně tohle, že? Třecí rybníky. Budeme si třítit. Pro skinky. Tak, pro nižší kasty. Co tady máme dál? Růst. Generovaný příjmy, to je taky hezký, to tam můžu postavit pak. Peníze se vždycky hodí. Příjmy ze všech budov. Tak, kde mi třecí rybníky? Jo, počkej, ono to je až tady. OK. Tak, tam dojde. Zkusíme dělat něco tady. Ukrást technologii. Zkusíme ukrást technologii. Neúspěch. Škoda. Nevadí, máme level ale. Hoho. A můžeme... Takže to zvyšuje akorát rychlost výzkumu, ta krádež té technologie. OK. Blokovat armádu, šance úspěch hrdiny při akci, to beru, jdeme dál. Jsem měl možná jet
tom moři on začne verbovat Parchant. Já ho budu muset nějakým způsobem zastavit, než se náš... Nebo mezi tím naverbujeme nový hrdinu asi. Uvidíme, zkusím ho trošku podsuchat. Tak. Ve ztracených rozvalinách se ukrývá mnoho desniček. Ctěný pán žádá, abychom je našli. Nesmí dopustit, aby se k ním dostali ti sotekovi zlořeční krysí splozenci. Jsi měl odkašlat, chlapec, asi trošku. Tak tohle jméno nečtu. Hledej poklad v rozvalinách libovolného sídla. To je skvělý, že mi to dává ty přesně ty úkoly těsně předtím, než já udělám nějakou danou věc. To je trošku takový... že tam je nějaká jakoby udělaný... je to naprogramovaný tak, že když se přiblížíte k tomu sídlu s tou armádou, tak vám to dá ten úkol prohledat ty rozvaliny toho města. Jo, že mi to třeba nedalo, když jsem tady bojoval s bestiema, jo, v tom kole. To v pokladu. Tak, pod rozvalinami se nachází, to bychom tady byli dlouho, řada jeskyní. Při jejich průzkumu si začíná všímat, čím dál tím většího výskytu pavučin. Pavouci. Za rohem se ocitáš tváří v tvář třem obřím pavoukům, kteří zjevně spí. Za nimi se ve světle pochodí něco si leskne. Otoč se, vyhni se pavoukům a vezmi předmět, zautoč na pavouky, vydej se jinou cestou. Vyhni se pavoukům a vezmi předmět, to dává smysl. Osmírozí ďáblové! Aha! Ve chvíli, kdy se tvoje čepel dotkne pavučiny, se s tebe vyřídí stovky menších pavouků, kteří tebe i tvou družinu rázem zaplavují, vše je ztraceno! Minus 50% pohybový dosah v kampani a minus 10% obrana v boji zblízka. Na 5 gol. Auč. Auč. Jo, já vlastně nemůžu teďka už, když jsem to... Fuck! Tak, jak ty se jmenuješ? Ratok. Ratoku, blokovat armádu. Je úspěch. Ty jsi neschopný Ratoku. Ratoku. Odemíká verbování, odemíká desíčka. Naverbujeme novou armádu. Kolik mě stojí tahle armáda? 1000 zlatáků. Kolik je tady obrana vůbec? To je malá obrana, to se mi nelíbí. To znamená, že my naverbujeme nového šlechtice. Goren Agar Silendur. Abychom nestráceli čas. Agresivní. Můžu střelný útok usíla zbraní. Silný. A to je ještěří starokrevník, ok. Vezmeme silnýho, tak. A dáme mu... Čom, pom, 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 pom. Dva regimenty, jeden z těch. A... Takhle, prozatím uvidíme příští kolo. Další kolo! Krysáci se stahují do Zlaté chrámové uličky, verbují nové jednotky. Teotikva je součástí Jadího pobřeží? Ne, není. Dobře. Tak, usadíme se. Díkec. Jasně, vím o tom. Tak, což znamená, že co? Já si můžu nastavit tohle, příjmy, růst, veřejný pořádek, to je super. Podpora pořádku. Co pak tu máme? Počet použití schopností armády plus 2 posvátná styla. Posvátná styla. Minus 25 zraní střelbou, minus 30 přesnost. Úplně proti Skavenům není zrovna důležitý. Proti elfům určitě. Podpora války. To je super. Ale mně se teďka hodí tohle z toho. Podpora výroby. Takže to dáme tak. Jo. A s tebou se pak příští kolo budu se přesunout sem. Ano. Tak,
Ta by jsme naverbovali a budeme verbovat dále, asi ano. Tak, tak, a pak naverbujeme třeba ještě nějaký skinky. Jak to, že tenhle má zvířecí instinkty a to, no, to je jedno. Tak, Ratoku, prosím tě, ukradni nějakou technologii, zkus to. Neúspěch. Jsi prostě... To je hrozný s Ratokem, to je hrozný, tě. Taková ještěrka. Jo, vidíš to, já jsem zapomněl na ty střelce na tu obchodní dohodu. Jasně, dej to sem. Vím, dět, taky mi nemůžeš připomenout důležitý věci, dětku. Ačkoliv si skarajzesíček poskytli mnohocených informací, stělý pán Mazda Mandy. Přesto potřebuje další chystá rituál, který mu zprostředkuje moudrost prastarých. Ano, víme o tom, víme o tom. Nevíme o tom. Dobře. Co jsem to chtěl? Diplomaci, než na to zase zapomenu. Tlakua. Tlakua, tlakua, tlakua. Orionští lučišníci. Počkej. Když jste chtěli... Jo. No. No, to víš, že not. Jo, já s nima nemůžu obchodovat, tak proč vole s nima mám obchodovat, když s nima nemůžu obchodovat? Já musím prvé zabrat... Já musím prvé zabrat tlaku. Přístup. Počkej, já odmítám jejich nabídku, oni odmítají moji nabídku. Jo, takhle, jejich nabídky, obrané spojenství, jejich... Aha, okej. Okay. Jestli po mně něco budou chtít, tak to bude zajímavý. Tak, myslí byla zrušena, co? Obsit zlatá věž. No počkej, to nemusíš rušit. Proč to rušíš? To nemusíš rušit. Ještě jsme neskončili, teď to obsadím diplomací. Co? Blbost. Tři kola, tenhle přesun trvá tři kola, jo. Já si ze mě srandu. No proto. Ukradní technologii. Konečně. A co to dělá? Spíš mě prodíklo, pojďme. Tak. Dobře, hadí pobřeží, máme se stavět. Vylepšíme. Ty průzkumníci byli docela dobří, když jsem je zkoušel. No, já spíš ještě na verbu, ještě tady něco na verbu asi. Ještě naverbujeme kohortu skinku dvakrát. Nebo třikrát, ať máme nějakou pěchotu. A s tím se pak vydáme do boje, do Teotiqui. Ty máš bodík. Super. Dáme ti specialistu, tak dobře. Konec kola! Zabereme lodičku, půjdeme se možná podívat, jestli tady ještě není někde něco kolem, co chcete. Tlakua. Přijel se do války, no to vím, jasný, že to chtěli. A víš, jo. A přesně to, co já teďka nepotřebuju úplně. Se potřebuju vypořádat se s Skavenama prvé. Co jsme získali? Je zjevné, co se tu stalo, došlo tu k souboji dvou lodí, které se vzájemně zničily a jejich posádky v žáru bitvy a nenávisti utonuly. Čas se krátí kořici, jo, dobře, to je zase úlovek v podobě pravého střída, utopená truhla, tvoje vojsko si bude při tažení počítat lépe. A co to znamená? OK, očarveno meče, OK. OK. Dobře, máme praporec standardu, je tady ještě něco zajímavého? Tady. Dobře. Počkej, proč? Jo, to je hranice, já jsem si říkal, proč mi to ukazuje, jakože můžu jít až sem o té hranice naší provincie. Tak, co tady? Tady můžeme tohle, super, to je quest, to je paráda. Tady jsme tak nějak jako dokvestili. Takže můžeme vyrazit.
No, dokvěstili do... Doverbovali. Stůj, kamaráde. Protože on, kdyby na tebe zautočil, tak s posádkou, která tady je, tak to by nedopadlo dobře úplně, si myslím. A my můžeme zkusit blokovat odle Parchanta. Uvidíme. Úspěch, paráda, to se hezky levluje. To se hezky levluje. Blokovat armádu, taky super. Tak, jdeme dál. Toto hezky ubíhá. Ty naši ještěrky jsou nějaké rychlé. Tlaku, a co chceš? Jejich nabídky platby. Já ale teďka se nechci pouštět do války, do prkínka. Pochopte to, vydržte chvíli, sakra. A nebo mi dejte zlatou věž. Dejte mi zlatou věž a se přidám do války. Co vy na to? To asi ne, co? Hele, jeď sem. Ty zautoč. Jo, ono to má hradby. No počkej, tak to není, to jsem si to nevšiml, než jsem na to klikl. Já myslím, že to je malý město, ono to je to velký. Ok, tak nic. Tak to ještě, hele, ještě teda jako ne, jo, to ještě tady dostavíme. Ještě zablokujeme armádu, úspěch, dobře. Má zase nějaký bod? Nemá. My postavíme něco, máme 1600. Mohli bychom něco postavit, třeba něco jako tohle, jasně, dobře, super, paráda, a další kolo. Odsejpá tohle, to musí kmitat normálně, nemůžeme se zdržovat vůbec. Jo, už útočí. To je přesně to, čeho jsem se bál, takže, nebo útočí, přesouvá se do Teltikvy, kterou samozřejmě nedobijeme. To znamená, nová mise aktuálně celkem 0-3 válečních za... OK, my se vracíme zpátky. Tady tohle se konečně zabereme teda, to je něco, co jsem nedělal za Skaveny, pač jsem to na to kašlal. Takže to teďka 10 000, ty kráso, dobře. To je až moc takový, jako říkám, OK, tady máte 10 000. Proč ne, že? Jen tak. Kak šak skink. Budeme blokovat zase. A je dobrý způsob, jak vyexpit. Paráda. Paráda výzvedy. Jo, proč ne? My ho pak dáme stejně asi jako i do bitvy. Nějaký, aby mohl bojovat. Tyjo, tady ještě loď. Dobrý, ale ne, my už se vrátíme do Hadího pobřeží. A půjčíme si jednotky, zakomponujeme tam asi Ratoka a zautočíme na Teltiku. Ale to bude všechno až v příští epizodě, protože to tady určitě nestihneme. Zase jenom připravíme hezky všechno. Všechno ať je. A nebo taky ne. Nebo taky nezautočíme. Jako proč bychom měli, jako my nepotřebujeme útočit. Mě v tom Hadím pobřeží dobře, jako já nepotřebuji se nějak jako rozšiřovat, že jo. Ještě zelený kůže tady, proti trpajzlikům jdou. To mají dobrý sídlo, když tam mají ztráty samý. Tak. Se přesuneme, on snad... On ještě nebude moc to... Doplňuje, dobře. Doplňuje a můžeme... Nemůžeme, máme blbý postavení, tady můžeme verbovat ještě něco. Co naverbujeme tady? No, vzhledem k tomu, že nemáme příliš mnoho peněz, tak bych naverboval asi skinky nějaký. Bude potřeba nějakou... Tady naverbuju skinky a pak tomu našemu Krogarovi dáme ještěry. Jsou úplně stejný. Jsou úplně stejný, dokonce mají i štít, jakože nechápu, jak můžou mít štít, když ho nemají. Jenom u něj střílet navíc. What the fuck. Dva regimenty dáme. Nechápu.
Jak to, že může jenom blokovat armádu? Proč nemůže třeba poškodit tu armádu nebo něco? Vždyť on má zranit, že zraní účinný cíl. Uvidíme. Ratok teda pěkně rychle vylevloval, to je super. A jestli Skaveni takhle zautočí s obouma těma armádama, bude nemilé. Co teď, ty bláho? Budu muset naverbovat asi spoustu. Budu muset naverbovat spoustu jednotek a zautočit pak s nima a pak hold, co umře, to umře, no. Takže tobě dáme hold nějaký ještě. Jo, on má levnější údržbu. Ale dražší pořizování za 800? Oni stojí 800? Oni stojí 800. Ale má poloviční údržbu, což je super. U ještěrů, u skinku je to stejně drahý. Tak to je, že ti dáme samý ještěry v tom případě. Dobře, můžeme ještě něco? Tady můžeme postavit v chrámu Lebek nějakou novou budovu. Ale bych chtěl postavit, ale to je za 6000. Neposkornění, zkušenost pro nové jednotky, veřejný pořádek. Jo. Vezmeme asi toto. Asi toto pak. Ostegadona, to se mi strašně líbí, ta jednotka. A máme nějaký bonus? Máme bonus, sakra. Vidíte to, já ještě budu verbovat nějakou dobu, takže pečeme na Stegadona teďka, ta budova, no to ještě nepotřebujeme úplně. Tady tohle se verbuje. A tady ti naverbuju něco, nějaký skinky ještě. Počkej, to je ten průzkumník už, OK. Jo, ten už nemá štít, to je logicky, proč ten nemá štít, když nemá štít? To jsou větší střelci tohle. Ale mají kratší dostřel, ale mají víc střeliva. A mají zase nižší damage. A zase mají přesunutý postavení. Co je lepší? Dám si dva regimenty. Můžeme zkusit ukrást technologii. Neúspěch, škoda, nevadí. Jdeme dál a tohle bude poslední kolo. Tohle bude poslední kolo. Tvůj spojenec byl napaden klanem Mors. No tak to je snad jasný, ne? Tak jo. Kde byl napaden, ale? Kde ho napadl? Klan Mors. Z druhé strany. Leda. Se mi nějak rozlezli ty skrysáci. Já jsem... Jo, vidíte to. Víte, jak já jsem to udělal minule, když jsem to hrál sám. A to bylo lepší, tyhle. A proč jsem to neudělal teďka tak? Jsem vůl. Já... Ačkej. Rychlost výzkumu, náklady na verbování. Rychlost výzkumu, náklady na verbování. Dej na kněze. Já jsem to udělal tak, že s Krogarem, já jsem kašlal na tyhle ty bonusy teda, jo? Na ty lodě a ty ostrovy, ale já jsem s ním šel furt a dál a dál a dál a útočil a ten nový hrdina, kterýho jsem naverboval, tak toho jsem poslal do té prokleté džungle. To jsem měl udělat takhle zase, to byla blbost. A zase blbost jednou ode mě. Tak. Protože na nátření, no, jsem říkal, to je proslulý jednotky, to jsou. Tak. Dám ještě. Proč ne? Ať mají hezky, ať jsou zkušený. Tam ty zkušený nebyly. Ono fakt záleží na pořadí. To je... Hnusota tohle. Ukradni technologii. Úspěch. O 3 kola to zkrátilo. Jsem se koukal. 3 kola? O 3 kola, protože to bylo 10.
z nějakého důvodu. Předtím to bylo 6. Dobře, mi to prodloužilo tohle 50%. Jasně. 5 to bylo, protože už jsem jedno kolo odklikl, takže to bylo 10 plus 50%. Jo, dobře. Takže o 3 kola. OK, super, to jde, to není špatný. Ukradneme ještě technologii. Tak, dobře, to je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost. Bitva žádná nebyla, ale těch bitev bude teďka. Proto jsem tak jako rychle se snažil odklikat všechno. Ale bitev bude hodně, protože tady je armáda se sídlem, tady je někde armáda. A to bude teda ještě zajímavý, to bude hodně zajímavý. Takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Jošťardy. A my se jakože uvidíme někdy příště. Tak čau.